Dobré ráno, my vás vítáme u 18. dne Vlogmas. A dneska to bylo o něco lepší. Ne teda, že by noc byla o něco lepší, ale aspoň vstával v 5. Sice tam pokus o vstávání v 5 byl, takže se v 5 zbudila, byl živej, ale pak ještě teda usnul. Já jsem se tam s ním mazlila a leželi jsme, že? No. A pak ještě usnul a spali jsme do 7.20. Neuvěřitelný, neuvěřitelný. Takže máme plno energie na tento den. Tomáš už je v práci, ale říkal, že končí v 11, pak ještě musí něco zařídit ve městě a měl by přijít po 12. Kucky, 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 kucky. A odpoledne, myslím, že říkal ve 3, jde s kamarádkou ven a bere si právě Filipka, protože půjdu s kočárkama. Takže budu mít chvilku čas. Přemýšlím, jestli ten čas mám využít tak, že zabalím tomu vydárky. A nebo že tady konečně uklidím. Myslím si, že tady asi spíš uklidím, protože je to fakt potřeba. Já když večer vždycky sestříhám ten vlog, tak si říkám, Ježíš, já bych měla ještě uklízet a mně se nechce, navíc to dělá rambaj, se nechci ho zbudit a tak, takže jdu spát. A ráno už zase jsme tady v tom kolotoči, takže se k tomu nikdy nedostanu. Nemluvím moc rychle. Vidíte, co s člověkem udělá hodina a půl navíc spánku. Máme tady oblíbený zvířátkový kartičky a je tam spousta zvířat, který jako nevím, jak dělají, takže si to vymýšlím. Ale Filipovi se to líbí, no, takže tak. Tak, zamícháme, ať máme nějaký jiný pořadí. Ty už to znáš nazpaměť. A jdem na to, ten hroch. Hroch funí. Ano, hroch funí. A žirafa. Žirafa papá ze stromu. Ham. Ham. Tak, dneska má Aaron pořádnou jabku, granulky kravina a konzervu divočina. Tak, prosím, dobrou chuť. Ňom, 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 ňom. A musíme doplnit vodu. Jo. No, papé, já ti to zatím doplním. Tak jsme se vydali do Lužánek a zase je tady docela prázdno. Já jsem si ještě po cestě koupila v pekařství koblih. Doufám, že nemám někde čokoládu. A říkala jsem si, že až se Filipek zbudí, uvidím, jak dlouho bude spát. Takže bych se pak stavila za babičku, protože tam ještě pro mě něco mám. A chtěla bych ji ještě vidět, protože ona pak pojede do Prahy a bude tam vlastně u mé mamky, než my tam přejedeme až 24, takže jsem ji chtěla ještě vidět. Tak jsem si říkala, že když je teplo, že si vezmu tenisky, ale nedošlo mi, že je to rozbahněný a Aaron mě tady tu levou stranu furt nahazuje packama. Podívejte se, už je nemá ani bílý ty zadní. On furt před nima nahazuje prostě bláto. Tahle je v pohodě, jo? Tam nic. Ale tahle? Ty punťo. No. Jeee, veverka. Ona lezla do toho domečku pro ptáky. Šup, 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 šup. Ach jo, to mě baví. Já bych chtěla veverku. Jako bopros. Já ty jsi špinavý, že ani nevím, jestli tě mám k té babičce brát. Jinak tady je ta psí louka, je to vlastně jenom takhle neoznačená, neohraničená, teda označená je, ale je neohraničená část v Lužánkách, takže tady si můžou pěšci běhat volně. Takže tady Aaron košík nemá, navíc tady teďka ani žádný jiný pes není. Takže tady si může čmuchat. Tommy, co to přišlo? Je ten úplně poslední díl. Jirky. Tady je mamka, Jirka a ty, jo? Jo. Vypadá a tady je? A tady je Vejron. Vejron. Neboli Ára. Tady je Kao, tam se šají ty. No, všichni jsme Bábi. Bábi, děda, mámka, Jirka, Filip brečí. A Filipesku. Aha, malý Filipek, já jsem si ho nevšimla. Pak vypadá jak on. Takže úplně poslední díl Jirky. Ale letos vychází ta knížka, jsem vám už ukazovala v tom předchozím vlogu nějakým, jak jsem byla u babičky, tak vychází ta nová knížka, kde je právě sbírka těch komiksů. Takže se určitě můžete mrknout. Dávám na ní odkaz dolů, do popisku. Už dělají blbosti. Jinak u babičky jsem nenatáčela, protože měla natáčky. Takže už byla natočená. Už byla natočená, nechtěla být v záběru.
Ale já jsem tam byla jenom chvilku, jenom se Filip vyspal, dostal na papát a jeli jsme. A já jsem dostala nějaký ozdoby na stromeček. Už ho ozdobený máme. A nějaký světýlka, ty dám na balkon. A skleničky. Chceš je vidět, ty skleničky? Jelikož jsou od babičky, tak to typu na nějaký broušený krásný sklo. Počkej, říkala skleničky. Jo, tak ubrousky. Ne, tím to vyspadá. Já vím. To už máme pomalu svatební porcelán. Tak, co s... Pohle, pomalu, vždycky, ale mám taky jenom jednu ruku. Mám jednu ruku dlouhou. Ne, my jsme jedna ruka netleská teďka. Ježíš, tak já mám v jedné ruce kameru. Jedna. Ty máš v jedné ruce, Filip. Tak co je? Ten vaječňáček, tak no. No, však babička řekla, já jsem vám to chtěla dát, abyste si přiťukli na Vánoce. Moc hezký. Je. Takový hezký. Na památku. A zatáhnem. Tak. Hezký. A udělej hájí na to. Hájí. Já nejsem unavenej vůbec. Se tam sám směje. Já nejsem unavenej. Goblet of Fire, můj nejoblíbenější díl. Hey, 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 hands off. Hala, to je televize. Ne. Co to je? To bude Hulka. Kecáš! Wow. Wow, já nemám žádnou Hulku. Jak se to rozdělá? Tady ti dováže. Obecenstvo. A čí to je? To je přímo. Čí to je Hulka? My máme tu knížku Hůlek. Jo, to jsme dali Hedu. Filovne. Jinak ten balíček mi přišel z HBO, protože jsem s nima spolupracovala. Takže je to jako poděkování za spolupráci. Zlatonka, přívěšek na klíče. Hezký. Jo, zaostřilo se to. Hustý. No, už Vánoce. Vánoce jsou tady. Zase je unavený. A zase usne v deset. Tak, abych náhodou nezapomněla, kde máme tu osmnáctku tady. Tak co, už to bude ten zvoneček? Bota. Jsem kocour v botách, nebo co? Co to má být? Já chci zvoneček. Končím to dost stejně jako včera, když se tak dívám na ten záběr. Filipek s Tomem jsou v ložnici, Tomáš se ho snaží uspat, takže uvidíme, jak mu to pojede dneska. Možná ho za chvíli vystřídám. A já se jdu pustit do stříhání, takže pokud se vám tohle video líbilo, můžete dát samozřejmě like, nebo můžete sdílet, byste mě hodně podpořili. A já se na vás budu těšit zase zítra. Ahoj!